Tak jo. Tak jdeme asi na to. Cukry. Pojďme na tu recenzi. Co? Že co? Že nemůžu takhle dělat recenzi? OK, no tak to abych se nějak převlík. Když máte s tímhle problém. OK. A dále uděláme to rychle, nezdržuju. Tok, to je slušný. To už je o něco lepší, ne? Nemyslíte? Do českých kin dorazil Shazam! A spousta z nás se pochopitelně na tuhle novou DCčkovskou soulovku velmi, velmi těšila. Já nebyl žádnou výjimkou, i já jsem to skoro v každém druhém videu hypil, že si myslím, že to bude fakt povedená věc. A musím říct, že stejně jako v případě Wonder Woman a stejně jako v případě nedávného Aquamana, i Shazam je dostatečně odlišný, dostatečně zajímavý a dostatečně odpojen od toho komplexního světa, že dokáže stát svýma nohama ve vlastním filmu. Skutečně má to začátek, konec, funguje to jako celek a není potřeba jako si dohledávat milion dalších informací. A to je hrozně super. Je hrozně super, že tu nemáme další díl nějakého nekonečného seriálu, ale máme tu prostě film, který stojí na vlastních nohou. A to je boží. Z těch ukázek bylo velmi očividný, že tady půjdou tvůrci trošku jiným stylem. Bude to daleko větší zábava, daleko víc se tu bude odkazovat na starší rodinné filmy, budou si tu dělat srandu ze superhrdinského žánru jako takového a vesměs nepůjde o ten DCčkovský temnější směr, ale spíš o uvolněnou zábavu. Ale ne tak uvolněnou jako v Marvelu, ještě trošku víc přehrocenější. Představte si trošku víc rozjetějšího Ant-Mana a zároveň trošku míň ujetějšího Deadpoola. Shazam je někde mezi nimi. Je to skutečně jako balancování nějakých humorních složek, zároveň se tam pořád nezapomíná na nějaký emocionální oblouk a ve své podstatě to kolem a kolem funguje. Jenom to prostě bohužel není tak obrovský granát, v jaký jsem doufal. Kdo mě sleduje další dobu, tak určitě ví, že jsem o tomto filmu namluvil mraky, mraky, mraky slov. A ano, strašně jsem se na to těšil. A ne, není to žádný zklamání. Ten film si 100% zaslouží, abyste jej navštívili v kině, abyste mu dali šanci. Takže vás 100% všechny už teď do kina posílám. Jenom chci říct, že nakonec to bohužel pro mě není taková ta obrovská spása, v jakou jsem doufal. Zůstalo to prostě někde jakoby v půli cesty, ale pořád je tam spoustu věcí, díky kterým ten film stojí za to, abyste ho viděli. Zachary Levi jako Shazam je úžasný. Já jsem si ho hrozně oblíbil už z těch trailerů a v tom samostatném filmu, kde má asi pravděpodobně nejvíc prostoru, logicky je to hlavní charakter, tak skutečně kdykoliv je na plátně, kdykoliv on předstírá, že je tím 15-letým Billy Batsonem, který se proměnil tady do toho super namakaného macho ega, tak on přesně dokáže tady ty propriety toho dětského chování proměnit přímo v té superhrdinské póze. Z každé té scény prostě úplně vyzařuje, že on je ten náctiletý týpek, který neví, jak s tou silou naložit, že vlastně si to sice užívá, ale absolutně neví, co dělá. Fakt se mi to hrozně líbilo, už jenom tou odlehčenou atmosféru, tím, že si to nebojí dělat srandu z těch superhrdinských klišé. Opravdu jako jsou tam náznaky toho, že superpadouši mají vždycky nějaké svoje super temné dialogy před hrdinou, jsou tam, je tam přímo výsměch toho, kdy hlavní hrdina získává tu supersílu v nějaké epické scéně, jsou tam prostě vtípky přímo na ty kliše, který známe. A on ten Shazam sám o sobě klišé je, akorát díky tomu, že je jako nadhozen v tom metahumoru, tak díky tomu vy mu to odpustíte, protože je to sranda. Jako 100% nejzábavnější pasáž tohoto filmu je celá ta koláž toho, když Shazam spolu s nejlepším kámošem Freddym zjišťují, co vlastně Shazam má za ty schopnosti. Fakt jako, viděli jsme to i v ukázkách, jak tam různě testují to lítání a supersílu a imunitu proti kulkám a tak dále. Postupně, když oni takhle zjišťují, co všechno má za ty schopnosti, ta čirá radost z toho, jak jsou nadšení, co všechno jako zas objeví za novinky a i ten Freddy, který díky tomu poutu s tím Shazamem, potažmo s Billy Batsonem, mezi něma, jak ta chemie dokáže jako rezonovat, tak díky tomu vy si to hrozně s něma užíváte, jak kdybyste byli jakoby přímo s něma a přímo si říkáte, ty kráso, mě kdyby bylo 15, já se chovám úplně stejně. My jsme hrozně navyklí v dnešní moderní době, že superhrdinové to mají v životě hrozně těžký. Jo, jasně, mají schopnosti, jsou odlišní od lidí a spoustu z nás by jim to závidělo, ale pořád vidíme, že ti superáci jsou neskutečně mockrát v depresi, že skutečně jako pořád se musí potýkat s tím, že osobní život skloubit s tím superhrdinským egem, skloubit to, že se musí vyrovnávat s nějakou ztrátou, s nějakým zklamáním, s neúspěchem, musí neustále zachraňovat někoho, světy, lidi.
Je to prostě obrus kolikrát, ale Shazam znovu navrací ten superhrdinský žánr do toho původního konceptu. Do konceptu, kdy skutečně komiksy byly pouze jen a zábava, kdy komiksy měli lidem, kteří přišli z války nebo přímo válčili, aby jim jako, aby přišli na nové myšlenky, na hezčí myšlenky, aby nemysleli na tu hnusnou realitu, která byla plná bolesti, ztrát a utrpení, ale aby skutečně se odpoutali, vlezli do fikčního světa a viděli všechno hrozně jako kytičkově. A i když to zní hrozně blbě a možná trošku jako přímočaře, tak to je ta největší síla toho Shazama, protože skutečně doposavať jsme tu neměli tak vyloženě sluníčkový film, který by to superhrdinství ukazoval v takové míře. Jack Dylan Grazer je podle mě asi druhá nejlepší postava vůbec a možná někdy i převyšuje Shazama. Jde tedy o Freddyho, o novýho skoro bratra, kterýho Billy Batson dostane díky tomu, že furt neustále jako mění pěstounské rodiny, a ten vztah mezi těma dvouma klukama je fakt fantastický. Mně se to strašně líbilo, líbá se mi ta interakce v momentě, kdy se Freddy objeví na scéně, což je, já nevím, přibližně 20. minuta filmu, tak v té chvíli ten film hrozně nabere tempo. Najednou ten film se najde a až do závěrečných titulků ten film jako nesešlápne nohu z plynu. Freddy je pro mě osobně jako ten nejzábavnější prvek, ten někdo, kdo je srdcem toho příběhu, ale zároveň je to lepidlo, který drží pohromadě i všechny ty příběhové linky. On je ten katalyzátor úplně všeho, takže klobouk dolů před tímhle mladistvým hercem, kterýho jsem nedávno viděl právě v It. A klobouk dolů, je fakt hodně dobrý a strašně moc charismatický a sympatický. Jeho hlášky jsou prostě parádní a nejenom, že funguje jako dobrý sidekick, ale jak říkám, skutečně on je hlavní důvod, proč tam budete mít nějaký emocionální oblouk v tom filmu. Takže líbil se mi hrozně moc. A co musím hrozně moc pochválit, tak je ta pěstounská rodina sama o sobě, protože byli se tam pozná jako s různýma lidma z různých etnických jako končin a minimálně třeba malá černožská holčička, která jako je hrozně kouzelná na první pohled, tak ta si mě hrozně získala. Ono celkově, ta pěstounská rodina sama o sobě je hrozně jako charismatická, hrozně příjemná a já jsem si k ním okamžitě našel vztah. Každý z nich je úplně unikátní, každý z nich z těch dětí je prostě svým způsobem jako zábavný a originální a prostě to hrozně funguje v té rodině. I samotný třeba tatík, který ho znám jako Jerryho z Walking Dead, tak úplně na první dobrou si mě prostě tyhle postavy získaly. Taková ta neskažená rodina, rodina, která prostě přemýšlí srdcem a pak až rozumem. A musím říct, že tenhle prvek té rodiny mě přišel prostě v tomhle filmu fakt hrozně silnej a pěknej. No a z těch, koho bych potom mohl vypíchnout, tu máme doktora Sivanu, kterého si střihl Mark Strong, asi jeho 87. záporák. A je dobrý, když chce, tak dokáže vzbudit respekt a nemá tam problém prostě vzít člověka a vyhodit ho ven z okna z nějakého mrakodrapu, takže skutečně si na rodinný film tam jsou občas až jako takový drsný scény. Jo, ta postava jako balancuje na nějakým drsňákovi, zároveň ale on tam má spoustu takových scén, které ho jako trochu nadlehčují. A já jsem si nedokázal až do konce filmu jako říct, jestli je to dobře nebo ne. To by mě zajímal i váš názor, jak na vás působil Mark Strong v téhle roli, protože on je dobrý, on hraje parádně. Spíš jde o to jako scénaristický pochopili, jo, že nebyl jsem si jistý, jestli teda z něho mám ten strach, anebo jestli skutečně je to spíš taková tragikomická postavička i skrz jeho jako flashback, kterým vlastně začíná celý tenhle film. Takže sami mě potom dejte vědět, hodně by mě tohle zajímalo. Ale rozhodně se nejedná o záporáka, který by se vám nějak vypálil do hlavy, že byste si řekli, že je nějak jako sakra zapamatovatelný a tak dále. To vůbec je fajn, ale není to jako prostě nic extra. I jeho příběh není nic extra, jeho motivace není nic extra. To je vlastně asi ten největší problém celého filmu. On ty motivace těch postav, těch hrdinů, popřípadě celá ta hlavní dějová linka, bohužel na to, jak ten film se snaží být jako originální a jak si pohrává s těmi klišé, tak tohle celý ten scénář je jedno obrovský kliše. Záleží jenom na tom, jestli vy budete mít přístup, že mu to odpustíte díky tomu, že je to nadlehčený, anebo jestli vás to bude štvát, protože opravdu v tomhle ohledu nečekejte nic, co by vás jako strolovalo z ponožek. Originální je spíš ten způsob, jakým je to vyprávěný a jak nakládají s těmi samotnými postavami. Superhrdinský film, nebo aspoň ten pořádnej, se neobejde bez superhrdinské akce. Je rozhodně fajn, nijak vás neurazí, ale zase, není to asi něco, kvůli čemu bych ten film úplně doporučil. Té akce tady ani mnoho není, ona jako je tady v nějakých intervalech, já nevím, jednou za 20 minut se něco objeví. Občas je hodně digitální, pochopitelně. Občas je taková, že úplně vidíte, že ten rozpočet nebyl tak extra velký jako u jiných filmů. Ale já říkám, já jsem to tomu filmu úplně v klidu odpouštěl. Vůbec mi to nevadilo, protože já jsem šel na ten film s tím, že spíš jako mě zajímá ten osobní příběh, zajímá mě ty fóry a to, jak se vlastně podaří tuhle postavu představit dnešnímu modernímu divákovi. A to je vlastně to, co i tam funguje, takže ta akce mě prostě tolik nevadila. Mimochodem, co mě ale trochu vadí, tak v poslední době, jak díky úspěchu Bohemian
rapsodičky, Ramimu Malekovi a tak dále, tak skoro v každém druhém, třetím filmu či seriálu teď poslouchám prostě Queen hudbu. Jsem, ne že by mě to jako vadilo, ale i tady zazní hudba od Queenu. A říkám si, sakra, aby se to už trochu jako lidem nepřejedlo. Ono to funguje v té dané scéně, ale dokážu si tam představit prostě x milion jiných interpretů, takže dost už prosím Queenu, jsou fajn, my to všichni víme, ale nemusí být úplně všude. Mimochodem určitě vyčkejte až do závěrečné titulku, stejně jako u Marvelově v poslední době, tak máme jednu scénu přímo nějak uprostřed titulku a druhá scéna je úplně na závěru filmu. První je samozřejmě hypující na pokračování, druhá je zase nějaká sranda, ale myslím si, že obě dvě stojí za to. Mimochodem, když jsem ty zmínil ty závěrečné titulky, jakože dlouhou dobu jsem neviděl tak strašně sršící energii závěrečné titulky. Hrozně se mě líbily. Oni jsou udělány v takovým animačním stylu, připomínají nějaký jako takový ty kartunovský gegy a hrozně jsem si to užíval. Je tam jako kupa nějakých odkazů na superhrdiny. Ty titulky jsou hrozně chytlavý, hrozně krásný na pohled a hrozně vás budou bavit sledovat, takže určitě na ty se těšte. Už je mi docela vedro. Kolem a kolem ten film je fakt moc fajn, nebudete podle mě zklamaní, ale nečekejte žádnou velkou bombu. Tenhle film prostě je takovej možná trošku slabší, ne tak epický kousek z DCčkovského světa, ale je to film, který zase ukazuje úplně jiný směr, ukazuje, že touhle cestou by to taky šlo a vlastně to i ve velké míře funguje. Takže z mého hlediska 100% doporučení, zajděte do kina, dejte mi vědět, jsem hodně zvědav, co na tenhle film budete říkat, celkově jak přijmete tuhle postavu, která už od prva počátku prostě budila trošku jako rozpaky a trošku kontroverzi, protože už jenom ten samotný kostým vypadá směšně. Jenže o tom to je, že ti tvůrci si z toho dělají srandu, že vypadá směšně, že i ty postavy si z toho dělají srandu, že vypadá směšně. Takže díky tomu jako tomu odprominete vlastně takřka cokoliv. A jestli ne, tak nemáte srdce. Ano, tahle variace na superhrdiny spojený s filmem Velký s Tomem Hanksem je prostě moc fajn. Takže za mě palec nahoru, těším se na vaše názory, pokud se vám tahle recenze líbila, 100% ji podpořte palcem, nějakým komentářem, sdílejte to mezi svoje kamarády, ukažte jim, že Shazam stojí za to, abyste ho navštívili v kině a celkově mi prostě dejte vědět, jak se vám film líbil. Pokud byste chtěli ještě trošku jinačí názor, tak mrkněte tady přímo na video, který jsem natočil pro Total Film hned po premiéře filmu, popřípadně mrkněte na moje další videa. Budu rád, i když mě podpoříte na PayPalu, jakoukoliv částkou, moc si toho vážím, mějte se parádně a já jdu dělat nějaký superhrdinský biznis.